Vzpomínáš, jak tehda před lety nebyly žádný tablety a kdo chtěl volat, musel mít peněz fůru. A telefony těžký a veliký, displeje neznali dotyky, ale každej ho chtěl, mobil, co nemá šňůru. A na trhu vládnul monopol, co spojoval města, vsi i metropol. A musel si bejt ve spárek modrý sítě. Ale potom pak přilít kůň na zádech křídla měl. Jo, byl to Pegas, kdo by zapomněl. A T-Mobile byl zatím ještě spící dítě. Vzpomínáš, taky ho chtěla a do téčka si pro něj jela. Ta firma vždycky kouzlo měla a byla celá magentová. A tak trochu to rozjedem! Yeah! A tak šel čas a firma zkvétala a za sebou konkurenci nechala. A s Vojtou Kotkem a super rychlým internetem. Ale nepřítel měl zbraně nabitý a vytasil fletový tarify a zahýbal tak celým mobilním světem. A na chodbách se každý jenom smál, že by to T-Mobile neustál. Náš tým ho jistí, jak horolezec leno přeskou. A teď jsme komplet s T-System za GTS-kou. A pojďte s náma, užívej si zdejší klima. Tady si mezi svýma. A naše firma vždycky byla taková celá. Ještě jednou. Klima. Tady si mezi svýma, naše firma